navštívte Karlovarský kraj, protože každé město tu má lázně. Drahý, nehorázně, minerální, pahení či pivní, radonový a vevřesový. Tam máme spalovnu smradový. Tam je teprve krásně. Navštivte Karlovarský kraj, protože v malebném městečku Jáchymov to máte úplně naživo. Jakoby druhá světová válka ještě neskončila. A až začne další, tak kdo bude cool jako první? Aha, navštívte Karlovarský kraj, protože sudecký týden v Lidlu je zpátky. K dobrému bydlu stavební kameny z německých domků. No stačí jen pronést vrátky, hrdě nestyď se jak lídr jakýkoliv zdejší kandidátky. A k večeři bechery s lázeňskými pítky se štítky I love Praga. Aga, rekonstrukce karlovarského hotelu Termál odhalila, že uvnitř hotelu nejsou pokoje, restaurace ani soláry a celou budovu drží pohromadě jen konstrukce obří matriošky, lži a víra Jiřího Bartošky. Co se vlastně vybaví lidem, když se řekne Karlovarská? Jestli to neznáte, mladší ročníky, na YouTube si to najděte. Karlovarská losovačka, je to úžasný. A Zdeněk Svirák o tom napsal verše. Losování, losování, lososy a kapříci. Před soudy nás rubly chrání, mramor a kaviár na lžíci. A protože jsme vysídlili ty Němce a potom jsme to dosídlili všema těma pitomcema, gratuluju vám, kdo jste se hlásil z celého zbytku Československa, tak nám napsal Zdeněk taky verše. Cizí lidé v cizím kraji, ale navštívte Karlovarský kraj, protože jdeme do UNESCO, no tak zapřáhni meska a jeď. Užij si ty 4 kilometry dálnice od Lubence. No my tady nepotřebujeme žádný učence, protože my máme uhlí, ty vole, my máme uhlí. Navštívte Karlovarský kraj, protože vakcínu objevili v Horní Blatné. Těžit se začala na podzim, to vůbec není špatné. Natáčí se u nás nová reality show z pohraničí, Prostřeleno. A pokud mají stále otevřeno, zajďte na bešovský relikviář svatého Maura dřív, než Hamáček do telefonu zakňourá. Ty vole, já jsem neměl v plánu vyšmelit relikviář za Moskviče, nejsem přece debil. Navštívte hrad Loket, zámek Sokolov. Navštívte nás přesto, či právě proto, že bývalý pan premiér, agent STB a Pičus říkal, že na Karlovarsku jsme všichni historicky nejhorší ve všem.